Děkuji, dobrý večer. Děkuji. Děkuji, učivě. Děkuji, dobrý večer. Viděl jsem kuriozní věc v Americe ve Spojených státech, nějakému chlapovi na dálnici se vznítilo, auto začalo hořet, on z něj vylez a začal si dělat selfie. Jak to hoří. On je to takový symbol doby, když se nad tím zamyslíte. A teď si vemte, on se fotí, jak to hoří, mezi tím mu to teda schoří. A teď co dál, tak má selfiečko parádní, to jako jen tak někdo nemá, jak mu hoří vlastní auto. A teďko to teda dá na Instagram, na Facebook, na TikTok. Dobrý, tam pár lidí udělá like, hoří nádherně. Koukají všichni na to auto, na něj ani ne. Dostane ty lajky a tím to skončí. Jako dostane pozornost, takovou pofidérní, protože hlavně, že hořelo to auto. Ale v takové době žijeme. Musíte si na to dávat pozor, protože ten trend je takovej, že dneska, když vás porazí auto nebo tramvaj, tak spadnete a řítí se k vám kvantum lidí. A vy si říkáte, ne, tak oni lidi jsou společenský a chtějí pomoct. Nebo oni přiběhnou a fotějí si vás. A jsou schopní vám říct, mohl byste se trošku doleva, aby mu to líp ladilo, že jste bez ruky nevadí, tak si dejte podél, to bude ještě lepší. Čili za cenu toho, aby si nás někdo všimnul, dáme cokoliv. Tak vítejte v show businessu. Tak. Je tady pan Odvárka? Je v plný parádě, to mě těší. Tak se tady podíváme na nějaký zprávy. Oprava chodníku 19.8. Nekonečno až nekonečno. Takže aspoň ani nervák, abyste tam nebyli nevhod. Tohle je taky dobrý. Čekám na zastávce na autobus. Autobus přijde, já nastoupím a z pusy mi vypadne dobrý den, tady Rauchnerová. To už má z práce chudák a pod ní Šárka píše, já mám podobný zásek. Chtěla jsem se objednat na gynekologii a vypadlo ze mě dobrý den, školní družina Habartov. Všichni zaměstnanci musí přestat brečet před návratem do ordinace. Spíš pomůže odborník, než cedulka na hajzlu. To je poměrně krutá organizace teda. Z tohoto auta není třeba věci krást, stačí zavolat na telefonní číslo nebo poslat SMS. Tady taky, tohle je na výtahu a tady je napsáno, pokud máte potřebu něco dloubat, tak se prosím dloubejte v nose a nedloubejte návod na obsluhu. Každá výměna cedulky stojí 100 korun. No a to by bylo všechno. Tak a nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je hejtman Jihočeského kraje, Martin Kuba. Kdybyste to náhodou nevěděli, pan Martin Kuba je hvězda nedávných voleb, kdy zvítězil v Jihočeském kraji se 47,5% nebo kolik. 37,5. Což je takový číslo, že už na to není co říct. A vlastně jste dvě hvězdy, vy a ten pan Grolich na Jižní Moravě. Pravda. Ten má preferenční hlasu ještě víc než vy. A on má větší kraj, ono to těžko doženete, když má dvakrát... Počkejte, nechte ho bejt. No, on má dobrý, větší dobrý. Kraj, ale on taky kandidoval v koalici. Vy ne, že jo? To je pravda. Vy ne. A další věc je, že u vás je to ještě... Teda u něj i u vás je kuriozní, že to je po tom, co už jste tu funkci dělali 4 roky. Ano. Protože tam je překvapivý získat takovou přízeň už po tom, co to děláte, protože u těch politiků je vždycky ohromná naděje a ta se pak odečítá při tom dalším. Fáze očekávání následuje fáze zklamání. No, zklamání. Tam je ta naděje, když ho neznáme, mohl by být konečně dobrý, pak se ukáže, ne, je to stejný a pak to jde dolů. Ale to není váš případ, to je docela kuriózní teda a obdivuhodný. Děkuju. A u vás ještě víc, protože já jsem si říkal, já jsem tady našel, to vás možná bude zajímat, tady jsem našel, to je moje hobby, hledat některé novinářské poznatky a tohle možná není ani úplně novinář, nebo je to nějaký takový plátek. No. A ten to píše takhle, Jihočeského hejtmana zvolil především Martin Kuba sám. Jo, a hned jsem si řekl, podívejme.
Píše to Michal Hořejší, já mám rád jména. Aha. Drtivý úspěch Martina Kuby v jeho českém kraji vyplynul z jeho kontroly nad institucemi, médii a celou regionální agendou. Značkou Jihočeská ODS umně odhodil svou temnou minulost a tváří se, že politika je jen operativním řešením problémů. Martin Kuba sám sebe prezentuje především jako muže, kterého nic nerozhází. No vidím, takže, no počkejte, já jsem si teda tohle... Má myšlenku. Má myšlenku, ale mě tam zaujalo, já jsem si říkal, takže tady mě zaujalo, odhodil svou temnou minulost. Tak jsem si říkal, že se na tu vaši minulost podívám. A tak vy jste dlouholetý člen ODS, asi 20 let nebo kolik, že jo? Tak nějak asi si myslím. No, tak jsem si říkal, to by bylo, abych tam nenašel něco. A já jsem hledal teda hodně a vždycky ty informace byly, že možná, nebo že by to, a pak často tam bylo, s kým se stýkáte. Bylo vidět, že mluvil s Jardou, taky se stýká s Fandou. Teď do toho vy tam máte to jeho české tajemství, to je taky ohromný, ta hluboká, pan Dlouhý. O tom vždycky čtu, že to je jako člověk, který řídí vlastně celou ODS a to, ale nemůžu najít ty zločiny, lépe řečeno důkazy. Já jsem zase Fanda na důkazy a vy jste byl v teplárnách, a vy taky podnikáte, že jo? A říkal jsem si, kurva, fix něco musím najít. Nepomohl byste mi? Samozřejmě rád, ale ono to tak je, protože já v té politice jsem dost dlouho a už jsem si zvyk na to, že vždycky, když jako nezapadáte do nějakého modelu, který ty politici jako mají rádi, tak se použije temné síly, nebo on se s někým potkal, nebo s někým mluvil. A je to věc, která jako už mě nechává klidnou. Z začátku mě to trochu jako štvalo, ale vlastně už jsem si jako na to nějak zvyk. A teď to bylo stejný, protože vlastně, když jsme se koukali na kandidaturu Pirátů, tak ty zasměli, nevím, jestli jste to viděl, takový ten klip, jak vyskočili někde z té vesmírny. Ne, já se těm volebním kampaním snažím vyhnout. Já taky. A týhle jsem se nevyhnul a tam svítili nějak baterkama a říkali, dojděte si posvítit na všechny ty kmotry. Ano, kmotři to po vás říkají často. To je vždycky, kmotři přijdou. Vždycky, když už se neví, co by se jako vyndalo, tak se vyndají kmotři. Teď třeba, jak se odvolal pan ministr Bartoš, tak rychle se nevědělo co, tak se řeklo, teď oni volali tomu premiérovi ty kmotři. Takže už jsem se s tím nějak jako zžil. No ale tady jsem viděl, že se to pak vyvrátilo, že žádná schůzka nebyla, dokonce to vyvrátili pan premiér, myslím. No. Ale první verze byla, že kmotři zavolali, jak to má být. A tak já jsem měl takový pocit, že ty jižní Čechy z hlediska ODS jsou takový jako řídící centrum, takový hlavní stát. No. Odkud se to řídí, ale na to nevypadá. Nevypadá to na to, no, ale dopadlo to. Nakoukal jsem se na tu vaší kampaň, kde vy máte plno těch videí a tak dále, ale vlastně jsem pochopil, proč vás lidi volej, protože tam je vlastně samý konkrétní, co budete dělat, nebo co se dělalo a tak dále. Je to vlastně, dá se říct, proto tady ten novinář se zmiňuje, je to vrcholně organizační schéma, co se v tom kraji děje. U vás je to zajímavé o to, že vy jste byl ministr, že jo? No, já v podstatě jsem si uvědomil, že když se mi povedlo vlastně uspět v těch volbách 2020, tam jsme ještě o kousek prohráli s ANO, že je to v podstatě jako příležitost ukázat, že když v té funkci sedím, takže jsem schopný tu práci dělat a vlastně odvádět jí dobře. A tvrdím, že politici nemají, a to mě dneska na té politice trochu štve, a je to vidět, že vlastně se dneska trochu kandidujte, volte mě, aby tam nebyl ten druhej. Vás muselo volit ohromné množství lidí, který odjezdí vůbec nevolej. To si myslím, že na tom bylo vidět. Oni to teda neradi na centrále slyšeli, když jsem to říkal. A centrála z vás vůbec není šťastná. Přitom byste takovej zlatý slavík ODS, čo? A nějak na oslavu se nikomu nechtělo. Oni vám vyčítají často to, že pořád zdůrazňujete to jihočeský. To je pravda. No. Což si myslím, že je naprosto správný. Ale... Protože vztah k tomu regionu je vždycky důležitý. To přece neznamená, že nenávidím ostatní kraje. No a když jsem tady, no tak proč bych jako se nezaobíral především tím krajem, ne? To tak je. Navíc my teda, a nevím, jestli to tady v Praze úplně jako... My to tady máme po jednotlivých částech. Máte, jo, jo. Tak my budete rozumět... Praha 6, Praha 5 a tak, ale... A vy jste? Já jsem Praha 5, 7... Jo?
7 jsem se narodil, 5 žiju. A jak je oslovujete? Já jim říkám milí jeho Češi. Jak to říkáte u vás? Milí no, nazdar, nazdar. Nazdar. A to říkají i na pěce, ale ne? Ale jeho Češi byli vždycky takovýhle patrioti, bych řekl. No. Oni teda komunisti to zneužívali, takže vždycky psali dědicové revolučních tradic národa a tvářili se, že jste všichni husiti. Mě říkal, já tam byl odsouzený v táboře, takže já ten vztah mám rezervovaný za útok na veřejného činitele, takže... Ale ten můj právník mě říkal, odvolávat se nebudem, to bychom šli do Budějovic a tam chodí k soudu v drátěných košilích. A vy jste taky... u nás páchal takovýhle nepředlo, že? Páchal, tam dělal pořádek, no. Jo, jo, jo. Takhle, já jsem vám tam čistil vzduch. Jo, no, jo, to je dobrý. Ne, ale tak to byla taková naše nehoda v komunismu, ale je pravda, že ty se tvářili komunisti, že o tam tu tě husitství a revoluční tradice a tak dále. Ale patriotismus silný tam byl vždycky, což si myslím, že je v pořádku a všude, kde je silný patriotismus, tak je to většinou i vidět pozitivně. Jo, je to hezký. Ty jeho Češi opravdu do toho kraje patří. Vlastně, jakoby, oni si, tam je to cítit, že si ty rodiny předávají ty statky z generace na generaci. Prostě opravdu, když řeknete, že jste jeho Čech a mluvíte k ním, tak ty lidi se tak jako cejtí bej, což ne všude. No to by mě nevím. Mně přijde spíš hnusný, že jsou někdy hnusný k Pražákům. Jo, takhle to máte, jo, to cítíte. No tak... A kdy jste tam byl u nás naposled? To je taká tam od té doby, co jsem tam měl ty soudy, tak... Ale já jsem tam zažil, že jsem mluvil s holkou, ta byla ve okně, asi táta, taky bývalý majitel statku, a to byl komunismus. A uprostřed toho hovoru jsem viděl, že on nějakou šálou táhne dozadu, aby se mnou ani nemluvila z toho okna. Jo. No, tak jsme se pak sešli u nich na dvorku, ale jako bylo to velmi vyostřený na tu Prahu, ale tak to bylo v komunismu vůbec. No, to přijďte někdy, to už se zlepšilo výrazně. Ale já tam jezdím. Jo. Ale druhá věc je, podívejte, tak vy jdete do Prahy kvůli čemu? Že potřebujete tady kvůli dálnici nějaký investiční schvalování nebo projekty nebo co? No, já spíš potřebuju, aby vlastně, když to ŘSD, tak ty silnice, které máte v tom kraji, tak některé jsou silnice, které vlastní stát, takový ty dálnice a první třídy. A ty já stavět nemůžu z krajských peněz. Ano. Takže potřebuji uchopit pana ministra Kupku a říct mu, hele, tady už čekají v té sedlici. No a tak dobře, tak vy přijedete do Prahy, řeknete, nebo domluvíte se s panem ministrem, že byste se tady stavil. Přijdete, řeknete, ahoj Luďane, nebo jak on se jmenuje, jak se s tím jménem, on je z ODS. On je Martin, tak. Martin, čau Máťo, jo, tak vy jste Martinové, ahoj. Máťo, co ty, Máťo, a tohle. A kolik potřebuješ, Máťo? No a vy řeknete, Máťo, budeš se divit, je to 300. No. A jedu domů. A on řekne, no tak v pondělí to máš vyřízený. No, no, no. A jedete domů. No, takhle nějak to probíhá. No, tak. No, a nebo máte nějakou jinou verzi ještě? Ne, ne, ono to v podstatě je takhle. Ne, je strašně... Kurva, já tam nemám jmenovce žádný. To je pravda, no. Za kterým byste Honzo vzajel, no. No, že by Honzo. Jeníku, pojď sem, co potřebuješ. Je, taky Honzo. No. A vy ještě máte to jeho Čech a ono pak každý, kde je mimo pražský, tak se tak trošku semknou v té Praze. Ten Pražák to má trošku těžší, bo je to v Praze, že jo, tak tady není se s kým semknout. To je pravda. No, ale dobře, tak vy jedete vyjednávat kvůli penězům na nějakou takovouhle stavbu nebo obchvat. No, no, nebo... Jo. No a tady musíte dát nějaký papíry, oni vám řeknou, jak to vypadá. Ne, tak on se ten projekt se připravuje vlastně na krajském ředitelství silnic a dálnic, což je pracoviště toho ministerstva, který je v kraji. Tam je důležitý, že ten hejtman vlastně musí být připravený na to, co ono totiž jako... Už sehnat ty prachy na tu stavbu a začít jí stavět je nakonec to nejjednodušší. Co je dneska nejtěžší? Říct, že... Tady tudy povede ta silnice, to je v územním plánu, pak se se všema domluvit, že od nich vykoupíte ty pozemky, zhádat se se všema těma, který vám je nechtějí prodat, vymýšlí si se všema těma odpůrcema ekologickýma, který zjistí, ježiš, tady žije střevlík, nebo tady žije, to je šílený. A to se dělá tak, že máte střevlíka. Přesně tak. A když se to začne chystat, přinesete svýho střevlíka. Tak řekne, no. Ale ta druhá možnost je, že se s váma sejdu večer v vinárně a řeknu, zítra tam objevím tohle kočičku, anebo se nějak domluvím. No, no. Já vám ho za pár...
Dneska, když máte vlastního střevníka, s tím se dá dělat to jako divy, no. Normálně. Kulhavá žába ideální. No. No, protože se tady stavělo, tak kulhá. No, jasný. No. A ještě to psychicky těžko snáší. Ještě to těžko snáší, teď ona už... Takže takhle, a to je nejsložitější dneska vyřešit kulhavý žáby, střevlíky. A samozřejmě, teď jak se diskutovalo o té digitalizaci, která se teda úplně nepovedla, tak já jsem se všem snažil říct, hele, digitalizace je jako fajn, ale dokud nevyřešíme jako střevlíky a žáby, tak to nezrychlíme. To není proto, že by to bylo buď v počítači, nebo to leželo na papíře na stole. To je proto, že se do toho může odvolat jako úplně každej a ono to trvá 15 let a furt každý odvolání posuzuje tenhle ministr a další ministr. V tom je teda jakoby to stavební řízení hrozný. A pane Kubo, jak máte vy starý územní plán? Kde myslíte? Na kraji nebo na městě? Na kraji třeba. Na kraji. Kterýho roku ho máte, ten poslední? Tak my máme takový ten krajský větší územní plán, který se furt nějak aktualizuje a teď ho musíme převádět do těch nových standardů. A vlastně my do něj furt děláme nějaký aktualizace. No, z kterýho roku to je? Já nevím, kdy ho schvalovali, to jste mě teď jako nachytal. Protože my pražský máme z roku 99. No tak vy ale v Praze už nestavíte, ne? My už tady toho necháváme. Jako já mám moc... už to asi někoho tady u té digitalizace, tam já to beru, že se snažím na to zapomenout. No, to bych... Jako to je trochu jedno, jestli jste na sedmičce nebo na pětce, na to vykašlat. No, totiž ještě tam, já myslím, že vy jste dospěli do stavu, že každý přijde a ten politik řekne, já změním územní plán. A to je vlastně celý jako náplň těch 4 let. A pak přijde další a řekne, a já ho ještě vylepším nebo zhorším. Ale žádnej neudělají nakonec. A nestojí nic, to je jako kouzelný. Vy jste to v tomhle dohnali teda k dokonalosti, v tom jste... Přestaňte nás tady hanět a... Teď jste tam měli chvilku jako úspěch. Teda vy jste tam s tou dopravou trošku pohli, my taky, ale obráceným směrem. Protože my se tady jako zastavíme teďko s tou dopravou, abychom se usebrali vnitřně a mohli o sobě chvíli přemýšlet. To potřebujete, no. My vlastně děláme takovou jogu v autech. Mm. Že sedíte a si říkáte, ne, mě to nesere. No. Já jsem se toho snažil dneska, jsem měl na nějakou schůzku tady. No, tak jste si pobil u nás. No. Ale musím... Co jste všechno narajtoval autem? Snažil jsem se dojít týhletý formulace a nešlo mi. To je vidět, že jste víc jako natrénovaný. Ne, tak já v tom jsem. Pozor, ale já většinu roku žiju na venkově, víte. Jo? Jo. Ale můžete jít na dovolenou jako hejtman. Teď jsem se vrátil. Teď jste se vrátil? Teď jsem se vrátil. Vy jste nedávno měl volby ještě. No právě a slíbil jsem, že po těch volbách a po těch povodních pojedeme na dovolenou a včera jsme přijeli. No jak dlouho jste byli na dovolené? Na 7 dní. 7 dní, jo. No to je takový rozjezd jenom, ne? No tak ono víc toho asi nevymyslím, ale dobrý byli. No. Paní byla spokojená, paní tady je, byla spokojená. Jo, no. Vypadá tak, no tak no, ona je zdvořilá, že? Jo, ona... Ona i kdyby nebyla spokojená, tak tady asi to nedá najevo. No to si myslím, no, říkám, že je zdvořila. A ten pozad ale... má ráda, tak chce tady jo, vypadat. No tak je to inteligentní dáma, no, samozřejmě. No. Ale... Ne, ale říkám si, ona je to někdy větší daň od té partnerky, než od toho chlapa. Ten chlap žije tím živlem práce, ale ta žena to má jako docela břemeno. To je pravda a je třeba jim za to poděkovat. No. Už jste to udělal? Udělal jsem to na povolebním večírku. Kdybyste byl tak hodný, já mohl to tady zopakovat. Že bych rád poděkoval svojí paní Denise, která tady sedí a usmívá se na nás, že to se mnou snáší a vydrží. Martin Kuba! Dámy a pánové, naším dalším hostem je Světlana Nálepková. Světlana Nálepková je moje milá kolegyně herečka, ale ona je tak ještě zpěvačka, ještě taky vlastně podnikatelka, ještě taky jogínka a teď se vrátila z Himalájí, že jo? Jo. Hraje a zpívá v Karlíně nebo kde? Karlíně. Na velké i malé scéně. Na všech scénách. Jsou. Ale Světlana vlastně odmala, co jí znám, tak zpívá, hraje a tančí všechno. Mm-hmm. Ale k tomu přibylo ještě tohleto, co to je, ta koučka nebo co to děláš? Ano.
No. Jsem koučka. No tak řekni, no, tak to, já jsem taky kouč, já s tím začínám teď. No. A já budu učit klidně. Jako mě? No. No ne, tak to nechci se tady prudit nějak, moc. Ale jako vysvětli mě to. No, já jsem... Protože koučů je hodně, já nevím, jestli o tom víš. Vím, no, vím, no. Vím. Si zapneš web a tam každý jsem kouč, pošli 500 a ti dám dole. Pošli 3000, dostaneš můj kurz. Jmenuje se to nepřetržité štěstí. No. Ano, o tom to je, o tom nepřetržitém štěstí vlastně, že jo? No, no a ty to, ty vlastně taky žiješ mimo Prahu, že jo? Ano, já žiju v přírodě, u Berouna. Na krásném místě. Na krásném místě. A tam děláš tohleto koučování? Taky, já jsem postavila takovou, nebo zrekonstruovala takový místo vedle domu, z kterého jsem udělala takový centrum osobního rozvoje. No, centrum osobního rozvoje, no. Ale můžete se tam i ubytovat, kdybyste se nechtěli rozvíjet. No počkej, ty to tady neprodávej, než to vysvětlí, o co jde. Že já musím tady to železo koutit. A s tím, že tady tam budeme dělat s mojí dcerou semináře, který byly složený z jogy, z meditace. No tak dobře, tak dejme tomu, že bych si vzal nějaký takový menší kurzík, nemám tolik času zase. Jak dlouho bych tam byl? No, podle toho, no tak většinou víkend. Ale třeba taky týden, nebo třeba počkej, taky 14 dní. Dobře, no a dejme tomu, kdybych tam jel na týden, tak to mám s bydlením a se stravou? Ano. A jakou stravou? Ne, není vegetariánská, ne, ale dáváme na výběr. Normální strava. No ne, ale kdo to vaří? No, buď kuchařka, když jako jsem to dělala já. Ta tam je s námi. Ne. Dřív jsem to dělala já, ale bylo to moc vyčerpávající. To jsem se bál, no. No, ne, ale já vařím skvěle. Jo? No, jo, já jsem ještě výborná kuchařka k tomu. Jo? No? Tohle to mě fascinuje, jak to žena o sobě může sama říct. No. Ale většinou mají pravdu. Mě to říkají ty ostatní. Jo? Jo? Ale já ti to věřím. No, tak proč ne? No, tak ne, ty se věnuješ tomu koučování. Ano. Takže strava tam je, bydlení taky. A to koučování probíhá jak nějak hodiny dopoledne nebo hodiny odpoledne? No, to jsou dvě věci, jo. Jsou semináře a pak je koučování individuální. No, semináře takže je co? Je seminář je to, že prostě tam přijedou většinou ženy. Jak to? Muži moc nejezdí. Muži nejezdí? Ne, nejezdí, no. Nechtějí na sobě pracovat, já nevím. No, jsou hotoví. Tomu nerozumím. Jsou hotoví, už všechno vědí. A... Muži jsou hotoví, no. Už jsme hotoví, no. Jsou naprosto vědomí, no. Takže ty to nepotřebujou. Takže jezdí většinou ženy. Takže jenom ubohý ženy, které jsou úplně... A tak to je dobrá zpráva pro muže, že tam jezdí většinou ženy. Ano, určitý tak by druh... mohli začít vlastně i ty muži jezdit. Určitý druh mužů by tam možná jel, se dá do pořádku. Určitě. No a teďko dobře, tak já tam přijedu. Dobrý den, tady máte pokoj. Ano. Dostanu jako stravenky třeba, nebo snídaní nebo takhle to. A teď první seminář bude... No a teď začíná to jogou, takže no a teď já jogu nedělal, já nevím. No, dobře, no tak, to tak to není zapotřebí. No, no. Jo, to může být úplně začátečný. No, takže ty přijdeš a řekneš, hačni si, jo, nebo hačni si a tady, no, a pomalu prostě pracuju s těma lidma. Nikdo už to umí, nikdo to neumí. Potom je třeba meditace, kdy taky vysvětluju takový úvod do meditace, protože taky ne každý meditoval, nikdo to nechce, nikdo prostě neumí sedět takhle, tak může ležet nebo sedět. Já umím meditovat v jakýkoliv poloze. No skvělý. A, tak to už tu půlku už umíš. A, no a potom se tedy jaksi mluví o tom, co je to tedy ten vědomý život, jak žít v harmonii, co no, pro to udělat, no, to jak je, pracovat to s emocema. Oblíbený, no, no. No protože... To je vlastně můj život v kostce, co říká. Tak, tak. A jak kde... posouvat limity naše, jak bortit ty vzorce. Jaký limity? Jako? Který, no takový ty, co máme v hlavě. Jo, a, nebo nemám. Vzorce, který už nám nefungují, který máme z rodiny, nebo máme prostě, jsme je nabrali životem a najednou zjistíme, že něco není v pořádku, tak prostě víme, no, že orgány odcházejí, orgány odcházejí. Ale to není jako meditativní věc, že bych meditoval na nohu, prober se. Koleno, kurník, no, tak co... Protože takhle nesmí jezdit moc starý lidi, že jo? Když jenom moc starý, tak řekneš, vy už nemeditujte. Vy už budete mít pořádnou meditačku sám. No, no. Procházka v mauně, no to už vůbec to ne, už ne, že jo? No, to počkej, kde ty ses to naučila sama, kde ses na to vyškolila? No tak já jsem
školím. Já jsem začala školit sama sebe, protože jsem potřeba sama pomoct, že jo? Ano. Nejdřív. A co se ti stalo? Jsem musela se dát dohromady trochu, abych mohla existovat. Měla jsi nějakou nehodu vztahovou? Několik, ale ještě jsem prostě se narodila s takovou jako emoční neinteligencí, bych řekla, takže jsem byla prostě takovým věchýtkem ve větru a všechno se mnou cloumalo a nahoru a dolů a prostě jsem se kvůli něčemu trápila a pak zase jsem byla šťastná a pak zase jo nahoru a dolů a najednou jsem prostě zjistila, že už takhle žít nechci a že s tím musím něco udělat. No, takže jsem s tím začala něco dělat. Ale co jsi dělala? Nejdřív jsem šla na si teda pomoc k regresní terapeutce, ano. Kde jsem teda začala probírat všechny ty svoje věci. Dostala ano, jsem se k té rodině a k těm a tatínkům a maminkám a tak dále. A to jsem všechno čistila a odpouštěla, tak. A pak mi přišla výzva právě poprvé v roce 2012 do Himalájí, zrovna v tento okamžik. Tak jsem si říkala, dobře, tak je to výzva, asi mi to má něco dát. Takže jsem tedy tomu hnutí Brontosaurus z Brna řekla teda, že bych jela jako dobrovolník. Vlastně David tam byl taky. Ano. A vyjela jsem do těch Himalájí a tam jsem zjistila, že vlastně je to tak šílený, že jsem myslela, že to nepřežiju. No a tak to začalo. A začalo co teda? Mě zajímá to vzdělávání v té oblasti toho koučování. Toho koučování. Tak nejdřív tedy jsem začala studovat regresní psychoterapii. Ano. Jo? Pak jsem začala dělat jogu. Ano. Pak jsem dělala ruční studium ajurvédy. Ajurvédy. Ruční studium? Ruční studium dálkový. Dvakrát nebo co? U pana doktora Freje. Aha. A zdravého životního stylu. A pak jsem se potkala s jedním lámou ze Slovenska, kde má buddhistický centrum. Mezitím jsme si v Himalajích našli našeho učitele meditace a buddhismu, buddhistické filozofie, která mě velmi oslovila, takže jsem se přihlásila tady na dálkový studium tibetských nauk. A dojížděla jsem do Jihlavy jednou za měsíc. Ale víš co, tohle je jednak přesně to, o čem jsem mluvil, tohle je výborná průprava na pražskou dopravu. No. A oni chodí někdy takový ty brigádníci a majou okna. Nebo tak, ty, no. Co si chtějí. Ono by bylo lepší, kdyby chodili lidi jako ty a dali nám rychlou terapii. Do okna vyžálali, neboj se, nezešílíš, dojedeš tam jednou. Že by se to dělali na křižovatkách, víš? No, ono to jde o to, že to je jako běh na dlouhou trať. No to nejde, právě nejde, to musí je rychle, než padne zelená. No a to já neumím, no. To já neumím. Jako zase nebudu s tebou tvrdnout půl dne. No jako právě, jen, na to štejden, že jo? No. No to už vůbec. Aha, takže ty jsi si vlastně sama prošla těma školeníma. Takže jsem si to prošla, něco jsem nastudovala, no a pak jsem se tedy dostala tady k té škole toho Strategy Intervention Coaching a zaujalo mě to, protože jsem říkala, to by mohlo být další stupeň, jak tedy se něco dozvědět, ještě ano. Víc. No a jak pracovat s lidma, protože jsem si říkala, bylo by to fajn to už potom třeba předávat, kdyby to člověk už jako mu to nějak šlo, nebo věděl, že je to dobrý, nebo že můžu někomu pomoct, tak jsem to začala studovat. No a bylo to roční studium, nakonec toho bylo tříletý studium a pak jsem tam zůstala jako lektor a teď už jsem si otevřela praxi a vedle teda divadla a zpívání dělám občas klienty. No ale tak ty působíš, že jsi si pomohla sama. Já myslím, že jsem si hodně pomohla. Jo. No. Vypadáš velmi veselé. Jo, to já jsem, no. No, ono bychom asi měli říct lidem, oni to samozřejmě mladší lidi vůbec nebudou znát, ale Světlana Nálepková je z rodiny kapitána Jana Nálepky, to byl strýc, nebo co? Ano. Jo. Což byl velmi oslavovaný komunistický hrdina, kapitán Jan Nálepka, on byl Slovák? On byl Slovák, no, z východního Slovenska. No a Světlana měla to štěstí, že to byl její strýc, čili tatínek byl jeho bratr. Ano. A byli to velmi jaksi ortodoxní komunisti, že jo? No, ten můj otec, jo. Otec, jo. Ale ten Jan vlastně, myslím si, že to tam jako takhle nebylo, protože on teda odešel z toho Slovenska, když vyhlásili slovenský štát, tak jako byl na podvozku vlaku, s tím, že teda se dá k partizánům. Ano. A nakonec se tedy padnul v Ovruči v roce 1942 a vlastně ho nenašli. A taky jsem slyšela, někdo vlastně, já jsem nikdy se moc o to jako nezajímala, protože prostě jsem k tomu měla takové jako... No, nechtělo se ti. Nechtělo se mi. A hlavně s tím mým otcem se mi jako nechtělo o tom nějak debatovat. A myslím si, že ten Jan byl teda jiný, jako než ty ostatní jako Nálepkové. A že tedy ho nenašli, takže se i proslýchalo, že to možná jako bylo nějak, že ho jeho vlastní lidi nějakým způsobem
Nevím, no. No to se říká, no. To se říká. No ne, tak ono je to docela důležitá věc pro tvoje dětství, proto jsem to chtěl zmínit, že to byla určitá expozice, který každý vystavený není. No ale teď působíš dobře a ty jsi říkala, že to vzniklo kvůli nějaký vztahový krizi. Uh-huh. No ale tak ty jsi byla dlouho s Michalem na svatbou, že jo? To vypadalo šťastně, když jste dělali mým trio. Jo. No. No a co to jako, nebo co? No, asi jsme prostě se, každý jsme nějak šli svojí cestou, no. Prostě no, no to jsem viděl, že jdete pak každý. No. Ale co tak bylo asi, k tomu rozcestí? Jako, k tomu rozcestí, no. Jste jako přišli k rozcestí? No, nějak jsme prostě se začali... No, zaprvé tam byla jako u mě trošku ponorková nemoc, protože toho bylo hodně. Ty asi máš problém s těma dlouhodobýma vztahama, vy? No, tak já jsem... Na mě tak působíš trošku. Jo? No. Ale já jsem měla docela dlouhý vztahy. No jak dlouhý? No, tak většinou 20, 10, 5, 5. Je to tě 115 nebo no. No já už jsem hrozně stará. Počkej, ale 20 jsi byla s někým? No s Martinem Vačkářem. Martinem to jsi byla dlouho, to je vlastně pravda, to si pamatuju. No jo, a to už je hodně let. To už je strašně chlet, no. Tak jsi byla nejdůle ze všech asi, ne? Ano. No, no tak s Michalem Nesvadbou to byl takový první asi dlouhodobý. Ano, taková první láska školní. Pracovně. Vztah. A tak, pak byl tady pan Vačkář, jo? Uh-huh. No a pak už se to tak jako různě, jo? No, pak už se to tak různě, takže jsem radši šla za sebou něco dělat, no. Jo. No, abych se v tom moc neplácala. A ty jsi šla se sebou dělat, protože jsi měla pocit, že to je tvůj problém? No samozřejmě je to můj problém. Jo. Vždycky je to váš problém, že jo? Jo. No samozřejmě, ne těch druhých. Jo, jak to? Je to váš problém. Jak to, či? No, všim. Když mě někdo nepochopí, je to jeho problém. No, ano. Vypadáš výborně. No. A ještě nám na konci tady zaspíváš. No. Světlana Nálepková. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lidie Suková. Paní Lidia Suková je veterinářka děčínské zoologické zahrady, že jo? Ale k tomu má ještě aktivitu. Co tam děláte ještě se zvířaty? Já dělám velká zvířata. Velká zvířata? Ošetřuju koně, ošetřuju krávy. Ne, ale že to je ještě mimo tu aktivitu té veterinářky v zoologické, ne? No a tam jezdím jednou týdně, to stačí. To stačí, no. A tohle to ošetření to děláte jako normální veterinářka? Jo, přesně tak. Uhum. Já jsem vám přinesla takový malý dárek. Aha. Přinesla jsem vám moji knížku. Ty dva nepřinesli nic. Že jo, já jsem to viděla. Bylo mi to líto, že vám nic nepřinesla. Já to tušil, že na to dojde. No. My jsme strašně sebestřední. No, sobecký, no. No, jeho Češi, ale no. Jsou full kiddy, masný krámy a pak nic, no. Ale tak děkuju, moc krát. Tak vy jste napsala, veterinářka vypráví. No, podívejte, veterinář, já to znám, já měl psa, s kterým jsem musel na ty prohlídky a tak dále. On trpěl strašně, že vždycky, když jsme vcházeli do té ordinace z té čekárny, tak zašprejcoval ty čtyři nohy, takhle. A já ho táhl na tom vodítku, až jsem pak zjistil, že já do ordinace vcházím úplně stejně. To měl asi po mně. Já, když vcházím k doktorovi, tak jsem v tomhle rozpoložení jako ten... Oni se sestřička posunula takové. Ale velká část zvířat se bojí veterinářky přece. Nebo bojí. Veterináře. Vůbec, intuitivně přece. Mm. Některý ne, to jsou takový ty jednodušší, že tam vleze a kouká, co tam je. A já jsem pak dělal ze života zvířat takový pořad s veterinářem, panem Řebíkem, že jsem byl u toho, když on ošetřil. Ono je to strašně dobrodružný, ale je to velmi delikátní profese, protože jsou tam ty majitelé těch zvířat, že? Jo, s těma bývá potíž. No, no to je, no, tak je to velmi zodpovědný, jako když je to třeba kůň je velmi
vachrlatý zvíře, velmi jaksi... Kůně sebemrzačící zvíře. No, a je to každou chvíli něco, že jo? No, aspoň mám co dělat. No, ne, ale on má šlachy a pak má koliku a já nevím co, a kopita a zuby. A zuby a kůži. A si vás třeba darovanýmu koni na zuby nehleď. No to je blbý. Blbý, no dneska se to... prodražuje, když na ty zuby nehledíte hned, tak pak se to prodražuje. Ale pozná se to opravdu na těch zubech? Jo. Jednak na nich poznáte věk. No dobře, a když mu je vydrbu? Oni se mění, jak ten kůň... No tak mu nechám udělat můstek. Ale tak až tohle se vám povede, tak to se budete mít jako hodně dobře. Protože jo, jako o tom svých bude... počtama mají toho koně, že se dá udělat. Ano. No tady taky dělá koně Světlana, že jo? Dcera, no, oni taky tady všichni skoro dělají koně. Takže já totiž jako občas ty zuby trhám. A když pak vytrhám všechny ty přední zuby, tak první, co ten majitele napadne, je, a nedala by se udělat protéza? Protéza, no. No, protože ono se na tom koni skutečně pozná ten věk, takhle, jo. No a vy, když chodíte do zoologický, tak tam chodíte očkovat ty zvířata nebo prohlížet ty? Já tam dělám úplně všechno. Všechno. A který jsou takový nejhorší na ošetření? Jako problematický zvířata. Taky se vás bojí, ne? Bojí se mě úplně všichni. Problematicky záleží na tom, jak co. K něčemu nelezete vůbec, že jo? Jako máte pud sebe záchovy, takže my tam máme medvěda Bruna. K medvědovi se nechodí. Jenom do toho, jako on má ubikaci a vy vždycky jste za tou mříží. Protože jako on je veliký, já jsem vysoká, ale on je ještě jako větší. A když se proti vám postaví naštvaný medvěd, no, tak... on se na něm nepozná, že je naštvaný hlavně. Nepozná, on nemá tu mimiku, ale on začne tak jako chrochta, to není ani jako bručení, jak se říká v pohádce medvěd, dělá brum brum, nedělá. Jo, on dělá a teď začne takhle jako něco... bublat. A vy nevíte, jestli se dusí, nebo vás chce sežrat, většinou vás chce sežrat. Ono to vypadá, že něco blbýho snět, ale on vlastně jde žrát vás. Jo, přesně tak. On jde žrát vás. A má strašnou sílu taky. No, já když jsem teďka očkovala, protože máme Bruna, on je z brněnský zoologický, tak ho máme... Brno se ho chtělo zbavit, jo? No, my jsme potřebovali medvěda, tak se tam nějak jako domluvili. Vyměnilo, jo. A on přišel už jako naučený nějakým těm trikům, takže s ním jako docela prča s Brunem, to je můj oblíbený pacient, ale teď jsem ho po delší době očkovala, protože se očkuje na vzteklinu a očkuje se jako po 3 letech se přepichává. Teď jsme mu to jako foukli, foukačkou. Počkejte, a to tou foukačkou foukáte, abyste ho... Abych nemusela k němu. Jo, že dostane tu injekci. A to proč se to nedělá s lidma, to bych vzal taky. Já bych šel k doktoru a... Já bych řekl, díky! A to se... Si vemte, jak by se zrychlil ten covid. Tam stále, seřaďte se, teď by přišel k orchestru a... A 100 lidí, díky, a jdeme... Já si myslím, že ono je to jednodušší jako do toho ramene rychle. Počkejte, my se tady ukážem tu fujaru vaší. Ano, já si tam pro ní tady máme někde na fotce, tu foukačku. Já vám ji ukážu naživo, chcete? Jo, vy máte živou tady. Jo. Aha. Já jsem si tady na vás přinesla instrumenty. Bacha, jsem nebezpečná. Až zbledne, tak ho pak bude někdo resuscitovat. Takže. Tohle vypadá jako máme kvér. Anesteziologa, že jo? Dobrý. Tohle vypadá jako kvér nějaký. Jo, to je kvér. No, není to AK-47? Ne. To je vzduchová puška, ty se ještě to je vzduchová dostane. Puška, napozorujte, to je puška, ježiš. To je dobrý. Budeme očkovat, jo? Takže tady máme jako tu základní... kam mi zmizela šipka? Někdo mi... Čornu, tady no, to už se někdo očkoval. Ale, už se někdo očkoval. Takže takhle vypadá foukačka, jo? A takhle foukačka. Vypadá ta střela, která se do ní dává. A počkejte, pojďte mi to. A vy foukáte tudyhle, jo? Jo. A teďko, záleží na tom, jak silně fouknu a takový? Záleží. Jo. A dá se s tím dofouknout relativně daleko. Jak daleko? No. Ale když nám kdysi na škole ukazoval specialista z brněnský zoologický, který už má fakt nafoukáno, tak jsme se takhle stoupli a foukal tam na kameramana. A trefil se. A trefil tady se odsud jako jo. No, a to už musíte mít zdravé plíce a nesmíte moc kouřit. No, já jsem chtěl říct, já jsem malinko vyfoukanej už, ale... nejhorší musí být, že toho fouknete, ho to spadne na zem tadyhle, ale... Ale byste jako říkal, že byste si to chtěl zkusit jako očkování. Co kdyby se nastalo za něco? No, já tady bych jednu frknul do lidí jenom tak pro radost. Do lidí ne, oni za to nemůžou. Ne, počkejte, a tohle se tam takhle dá? Tady z druhé strany. Tam musí být ještě ta vlaječka, tohle. Tady dáte léky, tady z té strany to natlakujete. Tady je jehla, na které je gumička, v té jehle je díra. Aha. Když se ta gumička dostane do zvířete, tak teda ta jehla, tak ta gumička se stáhne a to anestetikum nebo lék tam pronikne. Tam pronikne.
A vy tak. To odsud takhle si to dáte a foukne, nefoukejte na lidi. Je tam je hla. Ona je sice zavřená, ale tam to dozvědí. No takhle, ono to propadává, já myslím, že to tam má nějakou zarážku. Takže já to tam takhle dám, stačí jenom na kraj a můžu frkat, jo. Ahoj, kuci. No proč utíkat? Tak kdo měl ty keci před show tady nějaký? Tak co? No tak kam já má, tady nemůžu, tady jsou lidi. Tak takhle, no. To sk... no ale bacha, tak... tam ještě bubeníka můžu. Bude chráněnej, to je dobrý. On má tady ohradu. Počkejte, počkejte, dejte mi, počte mi to. Dáme si tam jenom, abyste nebyl nebezpečný moc, jo? Ono to funguje úplně stejně. Je, že budu foukat jenom tohleto? Mm, ono to stačí, věřte. No, to je nahoře. Vy to zničíte, víte, kolik to stojí, když se no, to tak pro děti, ale... No? Kde to je? No v to. Foukněte. Kde je to? Můžu? Počkej. Ne, ne. Chci to vyfouknout. No, tak. Já budu střílet tohleto. Snad žertujete, ne? Ale bez jehly. Jehlu vám nedám. To se dejte mi to kompletní. Ale tady je někdo sadista, jo? Já si jednou frknu a jdeme o to. Jste mi to dala s futrálem. Ne! Vy jste ale fakt nebezpečný. Abych poprosil neočkovat manželku. Je. Ne, nebojte. To ti, jako a vás by vám by to nevadilo. Když tak nakonec. Já si tadyhle frknu, tak můžu udělala, fouknout, jo. Uhněte tam tady, flušu. Pořád. A teď teďko... Pusy, jenom puse. To nemusíte pcu. Jenom to není puse, jo. Mm. To je jak na trumpetu teda. Jo. To je jako nějakýmu kamzíkovi na koleno, nebo tak? No, anebo kapibaře do zadku. Nebo čemu? Kapibaře do zadku. Kapibaře do zadku? To je takový ten přerostlý hlodavec. Kapibara? Uh-huh. Jsem ještě neslyšel nikdy. To máte teďka... v Děčíně, kapibaru? No, to je strašně modný zvířátko teď. Modní? No. A co to je, hlodavec? To je hlodavec. Kapibara? Hmm. To je takový jako fakt přerostlý morče, bobří. Aha. Má rádu vodu, žije jako původně v Jižní Americe. Jo, tak jsem životě... A teď je to strašně moderní. To neznáte ten song, oni to děti hrozně poslouchají. Kapibara, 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 kapibara. Já myslel, že to je nějaký brazilský město. Kapibara, kapibara, jako takhle. Aha. Ne, tak, no, tak je to docela dobrý na medvěda, určitě ideální. A kolik zvířat musíte takhle poflusnout? No, tak hodně. Jo, že se k tím nemůže. Medvěd? Medvěd. Rys? Ale v podstatě zoologicky téměř všechno. Téměř všechno? Pokud to není jako malý a v takový ubikaci, kde se to dá chytit do kesru, což je taková ta síť, jak na rybičky, jenom trošku větší. Ano. Tak v podstatě všechno ostatní. A ono je to pro ně jako i méně stresující, protože... A oni vás vidí, jak s tím jdete po zahradě a už vědí, ne? Jo, a už prchají. No to bude. Jako, a co bych tam přišel s tímhle já, tak si budou myslet, že jsem veterinář. Hele, oni ty zvířata normálně vědí, nevím jak, ale my třeba jako když jdeme očkovat rysy, tak paní rysová tam mě nesnáší, to jako takhle chodí vstykl kolem plotu a vrčí na mě. A pan rys je chlap, jak se patří, tak ten je schovaný za boudou. To je pan hrdina. Ten dělá, že není doma. A ten si to tak jako hlídá. Ta rysova tak jako běhá a ta se snaží útočit na mě, takže ta se relativně jako... No, odradit jako soupeřku. No, ale jako on je tak jako decentně vzdálený. Že? A vy jako přijdete z jedné strany ty voliéry a chcete ho jako fouknout a on se mezi tím dostane na tu druhou. A kolikrát už pak jako máme nafoukanou tu rysici, třeba ty mláďata, teď už zbývá jenom on, takže máme tu jednu šipku. A já jsem z jedné strany, z druhé strany je kolega ze zoologicky, ošetřovatel, který má taky foukačku. Hele, ten parchant vždycky ví, která je nabita. Jo. Po každý. No, když tam fouknu s prázdnou, tak on přijde ke mně. Jo. A Habuš na druhé straně má smůlu. A když on, když já jako... Mám nabito, tak tam nejde. A ještě mě řekněte, vy to frknete, on to tak dostane, jak to tam vidíme, no. Jak to drží. No a pak tomu zvířeti se musí nějak něco vyndat ještě, nebo to vypadne, tak ono se... Ono si to většinou vyndá samo. Takovej rys ten udělá. Jo, to udělá sám, jo. Mm. No, a prase, když to zem, tak to udělá ještě. A nej. Jo. I s tím kovovým, všechno. A vy tam máte
Vlastně tohleto na většinu zvířat, nebo skoro na všechny, na očkování. A co když se dělá nějaké ošetření, co když medvěd bude kulhat? Uspat. Jo, že se tímhle uspává, to je taky tímhle, vlastně. Anebo tou flintou, když potřebujete větší vzdálenost. A ono se kolikrát stane, že on jako spí a vy k němu přijdete, teď jako začnete něco dělat a ono se probere. No tak nespí vám neslušně pozdravit a odejít. Ne? Říká se tomu vzít nohy na ramena. No ne, a teďko oni jsou s nima maléry, že jo? Teďko zabil na Slovensku nějakého houbaře. No, s nima není úplně sranda, když na to přijde. A oni pak říkali, že to bylo v rozporu s tím, co se o medvědech říká, že něco, že oni neútočejí, když nemusí, nebo já nevím co. Ale zabil tam nějakého chlapa teďko. Což je další důvod, proč nechodit na houby. Krom toho, že je nejíte. No já, ne, tak je, já to už jsem tady říkal, já furt něco hledám, tak proč bych hledal ještě houby, hele. Si je koupím. Lidia Suková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Bez zábradlí, nebo u televizních obrazovek. A teď vám ještě zaspívá Světlana Nálepková. D'autres façons de se quitter, quelques écalades verts auraient peut-être pu nous aider. Dans ce silence amer, j'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire à trop s'aimer. D'accord, la petite fille à moi souvent te réclamer. Parce que comme une mère, tu me bordais, me protégeais. Je t'ai volé ce sang qu'on n'aurait pas dû partager. À bout de monde rêve, je vais crier, je t'aime, je t'aime. Comme vous, comme soldat, comme une star. Cinéma, je t'aime, je t'aime, comme loup, comme roi, comme un homme que je ne suis pas, tu vois, je t'aime comme ça. D'accord, je t'ai confié tous mes sourires, tous mes secrets. Même ses danses l'enfrèrent, elle gardait inavouée. Dans cette maison de pierre, Satan nous regardait danser. Je t'ai voulu la guerre, de corps qui se faisait la paix. Je t'aime, je t'aime, comme fou, comme soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas, tu vois, je t'aime comme ça. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, comme un loup, comme un roi, comme un homme que je ne suis pas, tu vois, je t'aime comme ça.